Zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u nového videa. Dneska tady máme další pokračování z naší série ze hry 60 Seconds a budeme pokračovat hned nové hře. Dáme si apokalypsu, dneska startuju za Teda a jedeme tlustého muže. Každopádně dneska už chci konečně, fakt bych strašně chtěl, abych už konečně zmutoval tu Mary Jane, ale víte, jak to funguje. Takže uvidíme. Tak, tady vidím. Pojď, Mary. Tady hodíme dolů. Tak, hodíme tady tohle, masku. Tak, rádio, Gaga. Tak, ještě vezmu tady mapu. Musím nějaké jídlo a jít vzít. Pimio tu vidím, to bych mohl vzít. Tak, plechovky jídla, nějakou vodu budu potřebovat každopádně taky pozbírat. Tak, medkida. Tak, aspoň 4 lahve budu potřebovat. Tak. Nám běží poslední chvilky tady. Tak, honem, pobrto. Tak, ještě skočím tady do toho. Tak a už asi nic nestíhám. Tak to je všechno. Ježíš, ten kufr jsem ještě mohl vzít do prčic. Nevadí. Nevadí, jídla myslím, že bychom měli mít na 20 dní asi tak určitě, takže uvidíme. Uvidíme, jestli to dáme. Tak. Co to? No, nevypadá to tak úplně špatně. 5 lahví vody, to je 25 dní, 7 konzerv plechovek, to je více jak 30 dní, to je OK. Chybí nám tady harmonika, chybí nám tu karty, chybí nám tady munice, zámek nám tu chybí a checkers s tím, s kufrem. Ale jinak jako nevypadá to vůbec špatně. Takže uvidíme. Každopádně já musím vyhlížet ten event na ty pavouky dneska, protože to bude asi zásadní věc, kterou bych chtěl fakt udělat, ale víte, jak vy řeknete, že chcete nějaký event, jenomže bohužel asi ne. Aha, tipci z Montyho Pythona, že by mě něco přinesli? A ještě Sekiru vyjde, na ní jsem úplně taky zapomněl. Paráda, další, díky moc. Tak. Ne, neotevírejte. Pokud tam není, otevřte ve jménu svobody, tak jako vůbec rozhodně otevírané budeme. Tak, čtvrtý den. Zajebeme to sekirou. Tak, pátý den, dáváme najíst. Tak, rychlý podíl každému. Tak, pustinu ještě nebudeme, zahrajeme si checkers. Ale furt žádný pavouci, prosím, já chci pavouky, já chci ty pavouky. No jasně, zase další kecání, nic užitečného. Tak, všichni v pohodě zatím, to se mi hodně líbí, když jsou takhle v klidu všichni a nedělají žádné blbosti. Kamo, může přijít ten airdrop nějaký? Mě by se docela airdrop hodil jako v tomhletom. To jsou dvě vody a dvě plechovky jídla navíc. To by kurevsky hodně zamíchalo s kartama. Jasně, žádné kraviny vymýšlet nebudete. Kufr nemáme a sekiru potřebujeme. Ještě byste si ublížili, vy blbouni. Tak. Další, co to je? Došlo nám trpělivost. Tohle je pes. Tohle je pes, ale já nevím, jestli bych ho chtěl, já mám docela strach, že pak bych asi nepřežil, takže psíčkovou dneska tady nebudeme dávat. To je jako, to je docela gamble jako v tomhletom, protože na psa potřebujete nejdříve baterku, pak potřebujete plechovku a pak potřebujete lékárničku, abyste ho tady měli. Jako což je na jednu stranu fajn, ale na druhou to docela leze do rozpočtu jako v tomhletom. Tak, všichni dostanou podíl.
Bože ne. Tak nic. Nebudu spotřebovat svoji lékárničku. Nikdo bude vyšťavený, nikdo... No, překvapuje nikdo. Všichni jsou v pohodě. Tak to se docela divím. Jo. Vládní rádio si poslechneme. Tak. Zatím v klidu. Tak, telefon zvedne Mary Jane. Tak, 13. den. Tak, telefon nic, tam byli zase ti přeživší, nebo z toho, co? Já mám docela strach, že jak budu používat často to radio, tak oni ho zničí, ti blbci, ale uvidíme. Překvapivě ještě přežilo. Tak, 14. den. Bože, ne, nechte kurňa toho, blbci. Tak. 15. den. Vypadá to tak, že airdrop asi nepřiletí, takže se budu muset udělat expedici já sem nahoru. Takže uvidíme. Tak. A se mezi sebou požerou, jasně. Ven půjde Timmy a dáme mu masku. Tak. Přines něco dobrýho, Timmy. Prosím, k jídlu něco hlavně. Ne k jídlu, pití, ty vogo. Já mi už úplně hrabeteš taky z toho. Tak, co se jde? Můžeme zkusit, uvidíme, jestli něco najdu. To by mě docela zajímalo, jestli už ta vláda řekne, že Fallout je pryč. To budu mega naštvaný. OK, spad už je pryč, takže by měl být klid svatý. Co to je? Já nemám boy scouta, takže a nemám ani harmoniku, takže no uvidíme. Zkusím nic nedělat, jaký to bude mít účinek. A podle toho se myslím. No, překvapivě nic. Kurde, to byli pavouci. O, bezva, no, takže Mary Jane není nakažena. Ty vgod, ona mohla být zmutovaná. Já nechápu, jaká je pravděpodobnost, že vám ta Mary Jane zmutuje, jako. Ale tady tohle to měl být event přímo pro ní. Jo, poslechněte, to myslím, že budou ti Kanaďani, jestli se nepletu. Tak, dobrý. Ty mi se furt nevrátil, což je divný. Tak, dáme najíst každému. Ne, nechte to tak. Minule, jak jste to dělali, tak radio, které tam bylo, tak jste rozbili, vy blbouni. Tak, a je. No nic, tak vypadá... A, plechovky, dvě jídla, dvě plechovky vody, boy scouta dokonce našel, ale ztratil masku. Nevadí ti mi, jako, je to furt OK v tomhle tom případě. Tak, naplánujeme další expedici. Jo, takže budu potřebovat mapu, tu můžeme hned dát, jako první. A já vezmu teďka a dneska pošlu Mary Jane ven a uvidíme, jestli ona něco najde užitečného. Tak, ven půjde Mary. A utíkej, holka. Když se ti nepodařilo zmutovat, tak prostě půjdeš ven, holka. A jestli teďka přijde ten event s tím pavoukama, tak už budu mega nasraný normálně. Tak, co to je? Jo, tohle by měly být, myslím, že ty dvojčata, jako v tomhletom, takže tady jim dáme jedno supa.
Tak, tohle myslím, že by měly ty dvojčata. Jo. Jasně. Tak, minus jedna polívka, ale aspoň tím pádem máme další pojistku. Teďka někdo, asi budou vyšťavení, ale uvidíme, třeba to nějak dáme. No jasně, ty vogo, tenhle ten, aby se nepředváděl, normálně to je komediant, tenhle ten chlap. Tak, dáme jídlo. Tak, co to je? Našli jsme ušunělou tašku. To bychom mohli teďka vzít, protože když tu mám dva šílené, tak ta kočka by mohla trochu pomoct, aspoň v tomhletom. Jo, dobrý, pomohla. Takže už nejsou šílení aspoň, takže aspoň jedna věc mi pomohlo s tím Šarikovem. Jako nemá... Co to je? Raviny. Kámo, kde je ta Mary Jane? Ta šla snad do Austrálie nebo kde? Sláva bože, ať není nemocná ještě, prosím vás. Ne, ale je vyčerpána. Ale nic přinesla aspoň. Holka je, aspoň trochu byla užitečná. Dvě polívky a jednu vodu. To je OK. Tak, můžu další expedici udělat? Ne, nemůžu dneska ještě. A jo, tak si to zkusí najít. Tak, ta si šla hledat ten svůj hudební nástroj. Nějakou fujaru nebo něco bez tak chce najít. Počkej, a já... To nikdo nemůže jít ven na výpravu? To všichni jsou tak na tom blbě? Jo, asi jo, všichni jsou na tom hodně blbě. A je. No, tak zkusíme to zajebat sekirou. Tak, 30. den a Mary Jane se vrátila. Sekira minus a to je tak všechno. Naštěstí všichni tady teďka můžou dostat pořádný příděl. Zkusíme, jestli se nespamatujou. Ne, nebudeme se dívat. Za toho věc asi neuděláme, protože ten bude potřebovat teďka polívky nebo vodu, ale to není zrovna nejlepší. A Dolores vypadá jediná, že by mohla jít ven. Tak, pošleme teda Dolores a uvidíme, co ona najde. Jako teď mi nezbývá fakt než posílat kohokoliv uvidím prostě. Kdo bude moci, jděte ven. Ježíš, armáda potřebuje, no skvělý sekiru, takže my nemáme sekiru, protože jsme se branili před těmi, před bandity. Tak. Sourozenci potřebují, jo, to můžu poskytnout, takže už máme plechovku jsme jim dali a dali jsme jim mapu, takže teďka ještě jedna věc. Já teďka nevím, jestli oni budou potřebovat knížku anebo sekiru, jedno z toho. Takže já budu muset doufat, že Dolores někde splaší sekiru, protože ta by se teďka mimořádně hodila. Semínko kašlem. To vyroste akorát masožravka, která pokouše teda, takže rozhodně nebudu asi dávat žádnou. Tak, všichni jsou furt vyčerpaní. Dostanou porci. OK, to na tu kašlem. Mně přijde, že ten event na toho doktora je strašně rychlý tady v této hře, jako na rozdíl od ostatních. Tak. A jo, ať zíra. Možná mu to pomůže k tomu, aby nebyl už tolik unavený. Ježišmarja Dolores. Jedna plechovka jídla, dvě plechovky vody. OK, dobrý. Já ale karničku nevím, jestli budu potřebovat. Asi budu to, ne? Potřebovat. Když máme bug spraya, tak můžeme využít pak bug spraya, ale... Tak, zítřejší uděláme expedici.
Jo, jděte si hrát, děcka. Tak. Dolores, doufám, že to přežije. Jo, výborně. Počkat, co? Ale kurde, že já jsem na to klikal, to je skvělý, vole. Tak, já dám najít Timimu a asi pošlu ven Timiho. Ten vypadá, že by mohl to dát úplně v pohodě. A třeba přinese i tu sekiru, jako kterou bych hodně, hodně chtěl teďka. Tak, 39. den. Jasně. To je vzkaz od toho, jak on se jmenuje, od toho vědce. Takže uvidíme. 40. den, zase každý dostane příděl. Radši nebudeme brát. Radši ne, bo nechci, aby se ještě někdo zranil, takže... 41. den, zatím se fakt držíme dobře, jako musím zaklepat. Tak, další zásoby nikde. Počkat, co to bylo? Já jsem to nestihl. Jo, to je ten vědec. Několik plechovek polívky chce. No ty vogo, vy jste dobří. Já jsem rád, že přežiju, pane větši, ty vogo. Ty vole, fakt. Armáda zase potřebuje sekiru. A kde já jí mám vzít asi sekiru? Oni si to představují jak hrvínek válku, ty vogo. Teď ta armáda, že já se ženu všechno i hned. A výborně, útulek, můžeme použít Boy Scouta. Teoreticky tady by se dalo brát, a on něm ho čmajzli, no, nevadí. Ale dali nám munici aspoň za to, takže dobrý, můžeme se aspoň osprchovat teďka. Jasně, zaklepal ten hod, bohužel kamaráde, nemám tolik plechovek. Takže nic nebude. Tak. 45. den, budu muset dát najíst. Koho tam pošleme, jako... Asi teda tam pošleme. Máme ještě Dolores, takže v pohodě může zkusit najít tam. Tak, vrátil se Timmy, ale nemocný docela, takže... Nevadí. Jo. No, byla tam jedna plechovka jídla a jedna plechovka vody. Tak, tady přinesl dvě plechovky vody ještě. Jako... Vypadá to celkem nadějně, takže uvidíme, jak to půjde. Tak, uděláme zase expedici. To je ten ice cream truck, ten bych tež mohl někdy udělat, jenomže já mám strach, že mi nezbudou ty, nezbudou mi jídla na tohleto. Tak... Kdo je na tom jak? Takže hladová unavená, hladový unavený a hladový unavený. Dáme najíst tady té a pošleme jí ven. Co dáme jí? Nic jí asi nedáme, protože jsme chuda domácnost. Ty vogo, myslím, že i kdyby Mary vedí teďka přišli, tak nám neřeknou ani půl slova. Tak, výborně, výborně. Tak, Šarikov tady je, furt v klidu. Ježi, ten vědec, ty vogo, ten mě tak štufu, tak mě odsuď. Tak, teď musíme jenom fakt počkat, až ty... Myslím, že taky už by ty dvojčata měly, ne? Nazbírej... Jo, a podělte se s vědcem o 4 plechovky polévky. Vezměte sekiru a pokácejte pro armádu stromy. Počkejte, až dvojčata dokončí stavbu, takže asi tohle to bude dneska nejreálnější útěk, jako by se dalo říct. Takže uvidíme, každopádně
49. ještě nikomu nebudu dávat, nebo počkat, to by tím měl dostat, ne? Jo, já mu radši dám. A pro nejhorší mu dáme ještě pak další. Jo, tohle je kámen, ten nepotřebujeme kupovat. 51. Tak, výborně. Tak, hodíme tady každému. Jo, zkuste ho pozbudit. Sice je nemocný jak prase, ale možná byste ho mohli zkusit pozbudit. A jasně, po třetí, takže teď už by nám měl dát svatý pokoj. No a tady teď už nemocná, doprčit, ty vole, celá familie je nemocná. Tak, dáme jí najíst, ale jako nevidím to moc růžově, tu expedici. Tak, já fakt čekám, já čekám na smilování, jenom aby nám prostě přišla armáda. Tak, ven asi pošlu teďka Dolores, protože nic jiného nám nezbývá a ta je, vypadá jedna z nejlépe na tom. Tak. Stejně já mám plechovku pro poslední tři lidi, takže i tak. A že by? Pojď, dvojčata. Yes! Parada, aspoň že tak. Jako neudělali jsme to, že jsme infikovali Mary Jane, ale teoreticky se dá brát, že mi přežili všichni čtyři členové rodiny. Tak jako, dá se brát tohleto jako úspěch. Protože sice kdybych ji neposlal, tak jako sedí tu čtyři, ale já jsem fakt nevěděl, kdy oni přijdou, takže jsem to nechal tak. Ale každopádně máme za sebou dvojčátka. Parada. To jsem hodně rád. Přežil jsi. Pěkně řečeno a dokonce i na klasickou obtížnost, což se nestává každý den. Tak jo. 55 dní jsme přežili, spotřeba vody 10.25, doba obrany u krytu 1, naštěstí jenom úspěšné výpravy 5 z 5, to bylo tež OK. Předměty přivezené z výpravy je 13, rozhodnutí ne, ano. Jako nebylo to špatné. Musím říct, že jsem nadmíru spokojený. No nic, dámy a pánové. Já vám děkuji za sledování této série, pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád, když zanecháte paleček nahoru, po případě odběr, budu rád, když kouknete nějaké starší videa, po případě videa z nějaké jiné série a samozřejmě budu velice rád, když mě dorazte za tlačítko členství nebo super díky podpoříte a já se budu těšit u dalšího videa ze 60 Seconds. Mějte se krásně a čau.